nebudeme... Zdravíčko! Ne, ne, ne. Nepředu, jen tak tam sem, tam se pohni. Máme takový handicap, tam se pohni. Ale to vůbec nevadí. Hej, Adam je hardcore mod. Hej, Adame, neříkej mi, že jsem handicap. Hej, máme tu kartu, je to handicap. Handicap. Spíš handicap. Stronghold. Tři týmy, 4v4v4, velmi oblíbená mapa. Tak, já nemůžu jebat s kamerou. Chvíli, drž chvíli. To je ten handicap. Tak daj mod, ty vole. Daj mod. Turned up. Turned up for what? No, to má zoomnuté, kde, jak se dává zoom tu nak? Budu stavět tady, jo. Tím to ne. Jo. Nebudeme stavět tady. Hmm. Nebude stav to na tu druhou stranu, jo. Jsi každý by měl stavět na svý lajně. Marku, stavěj vzadu. Lbos. Úplně vzadu. Jo! Jsem hotov! Jsem hotov! Jsem hotov! Jsem hotov! Jsem hotov! Úplně vzadu říkáš, jo? OK? Jasně, mě nechceš mě to. GG, děláš si prdel. Já stavím tady na té straně. Počkej, oni ty turety jsou tvoje! Ready to work, ready to work, ready to work. Ready to work, ready to work, ready to work. Jsem hotov. Ready to work, hej. Hej. Ale já kam to nejde k bázi, nechci nic říkat, já tam budu muset postavit. Víš? Tam jsem já. Jo, dobrý, dobrý. A nejde to nějak víc odzumnout? No to je hrozně. Nevím. Tak jsi říkal. Mě to nejde. Mě to nejde. Nevím, ale tak, ale jako vlčku nestav tady. Ne, tak já, vole, vy máte každý svoji stranu, vole, a já nemám stranu. Tak jsem si tak musel vzít naprvu od každého. Hejbl má být tady na, Hejbl má být tady na tým. A ty, má, ty máš být tady. Jedem, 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 Markusáku, zavostáváš. Cože, jak te... zavostávám? No s Inkamem, ty vole, ty vždycky byl na tom dobře. Tak já vole, nebudu nedostávám žádný peníze. Hura, vole, v klidu, jo. Hura, máš, nemáš žádný Inkam. Když vy tam všechno zabijete, chápeš to, já jde nemám žádný goldy z toho. Ty takhle. To je Joe, netlať to se. Dokonalení komplet. Je potřeba víc zlata. Je potřeba víc zlata. Ready for action. Ready for action. Naše vojska jsou napadena. Tak bude vykonat. Jak se celý žen inkamerem stal? Jsem hotov, jsem hotov, jsem hotov, jsem hotov. Vlček jde s inkamem nahoru. Jo, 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 ceď ho nevedem. Tak to má bejt. Zatěl. Vždy připravený, vždy připravený. Napodobně, napodobně. Vždy připraven, vždy připraven, vždy připraven, vždy připraven, vždy připraven, vždy připraven. U této hry se nedá vůbec nic komentovat, vole. Ty vole, to... Ale dá, stačí říct opakovat po nich to slovo, co říkaj. Vždycky říká, vždy připraven, vole, jak si budu říkat, vždy připraven. Tak to jenom zopakuj, ty vole, jak to, že sem se dostávají creepy, vysvětlíte mi to. Jak to, že mi sem prechádzají? Jak to, že máš špatný dev? Já to nechápám. Ne? Vždy postaven, vždy postaven, vždy postaven! To já to musím stávat dev, kurva. Já to musím robit dev, no, to je hrůzo. Jo, vy ani nevíte, jak já jsem rád, že vám to trochu pochází. No, to ti verím. Přicházejí, jo? Nemůžeme být Jinka, ale on má nebrání, ano. Mně to říká, abych přicházím, abych očistil tuhle zemi. Nebo tě špinavá od těchto dobytků. Sám seš prase a nadáváš do dobytků. No. Že my tu máme totiž lidi na to, aby defovali a lidi na to, aby posílali, víš, já jsem deposílal. No. Já bych se mali posílat, že já nemůžem, lebo mi to prechádza z nějaké důvody. Ono se tady dá někde pustit, jo. Ne, kárce, nedá. To není Tower Wars.
To zvládnem, co je Johnny, dobře ty inkamere. Teď Johnny je magor. Měl bys vylepšovat Hale už. No, jako bych to nedělal, ale tak jako... Zase, ale vylepšujte Hale. Já to nechápem. A co si dělám? Všechno by moji spoluhráči s lidmi. Je možné, že se k mi zase dostávají pity. Já jsem tak hrozně rád, že jsem takový. Já jsem na midi, já bych se mal posílat, já nemůžem posílat, lebo z nějakého důvodu mi to chodí jak rýty. Neustále. Jak už se jednou přibrzdíš, tak pak už je to v prdeli. Mňa pribrzdil můj tým, lebo jako z nějakého důvodu nikto nebrání. Jako nevím, proč nikto tuto nerobí veže. Právo. Znáš, jsou všetky veže u mě. Hejle, vylepšu, Ari. Ty máš defovat, lebo. Žije? A konec. Vylepšuj. No to je moje bejská! Je, vy umřete, no tak to by bylo dobrý. Čino, vole, já nemám už bejsku, no to je super. A my skápeme, jako já to zase nevím, jste úplně kretení, nechápem, co robíte. Ako je možné, že to tu nebrá. Tak já tam dělám tři turety, ne, já, vy máte dělat zadu, Hejbl má dělat zadu do prdele, protože tam nedělá. Vždyť je Hejbl to nedělal. Hejbl, proč jsi nedělal budovy, vole? Jak bože můj. Snad z vás ještě nikdo neumřel, ne? Oni umřeme, no, u nás Forn zomrel, já zomrem. No, otrasno. My to dáme fakt v těch třech. Nemám žádný income, ne, tak jsem posílal ty vole. My to dáme fakt v těch třech ještě. Já jsem říkal, že nevadí, že budeme tři. Ak ty traje vědě, co mají urobit. Dva ostrůvky, že a jeden hlavní, no, ale myslím, že nikam rozdělit. Když jsi ve čtyřech, tak to máš ještě jednodušší. Každý si vezme jednu lineu a pak jeden uprostřed, to nejde. No lebo Forn je v středě z nějakého důvodu, nechápu, co robí v středě Forn, když já jsem v středě. Všetci jsou v středě, jak jsi to nevšiml. A prečo? To nemá logiku. Nehali v pravo, jeden vlavo. Oba jsou ze Slovenska. Já jsem v středě, vole, uvědom se. Zdokonalení komplet. Jsem viděl, že to všichni ostatní do stavu, tak nemalo smysl stavat, ne? Co? Nikdo nestává vpravo, nechápem prečo. Ko? Nikdo nestává nikde. Čo? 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 Čo tu nestalo? Na stres? Jež nějak? Jaj. Já jsem tam byl už od začátku. To mohl to tam jeden ještě tak... Pojď mi, pojď! Už já bych to restartnul. Já bych to nerestartnul, já bych vás dorazil. Však my už jsme v Florálie. Jako Vlček a Forn jsou dole už, no. Když hra jenom Havel a Carter, chápeš to jo? Carter. Chápeš to, Carter. Už tak bylo, svoje jméno. Ale hraje. Přesně, to je to, že hraje. Má totiž výhodu to, že měl tu bajsku až vzadu, víš? Mám dým teďka dělat momentálně nejvíc, vole. Takže ty máš takové štěstí, vole, než že nešli do tvé bajsky, vole. A jsem tu? A jsem tu vždy roztažena. On se sám přiznal, já to prdě. Nahoru život položí. Kelhnu zády budeme dělat.
Bojujeme jak v jedné, není to jedno za to. Stíny právě dorazili. Vole, já už jsem tak dlouho mrtvej, vole, ale furt mám větší inkam než hejbl. Takový inkamy nízký, ne, ty vole. Ale dávají si to, víš jak? No jasný. Tak vole, asi jedu vešky, ne, ty vole. My se zpíme. Kámo, ale čím máš menší inkam, tím máš méně vylepšených věžek. Vážně? Wow, matematika. Jen jsem to zkusil zmínit. Počítá to. A jo, děkuji. Už byste už mohli začít dávat, ale fakt velký. Jo, tak já teda To je C, John, ty vole, ten inkam, hoši, vy se stýte. A neserte na to, oni na vás už posílají, vole, ty, rezervy. Hele, C. John má větší inkam než těch 6 posledních hráčů. Jako víte co, vy jste prostě pro gameři a my to vedeme s humorem, tak nás to nebaví. My si zahulíme, uvidíme. Potom zaplačeme, ale třeba na chvilku. JJ, ty už padáš. Carter už taky dostává. Zdokonalení komplet. To jsou ty lepší ty kouzelníky, JJ. Já už ne. Tier 9 unit, jo. Ty kouzelníci jsou sami o sobě silný, jenže já tu pravou stranu dával, jenže tu levou se nestý dostat. To bych chtěl pak znova. Už můžeme dát jenom cute kampan, že? Jedna, ty vole, jak dostávaj, ne? A ty už jsou tuhý, ty vole. Jde mi koplo. Že jsi to špatně rozdávali. Ale tým drznýho docela se drží. Takže musíme... My se držíme, ale čas toho, už ty Fortnite nás tě nezabili. A já už to vážně doženem, jako to zbytečně jsem se to ohradil, když to nestíhnu. Ale bylo to dobrý, ty vole, nebyl jsem poslední. Ještě že nejsem poslední. Jak se to vezme? Náš tým byl poslední, víš? já jsem nehrál ve vašem týmu, já jsem hrál sám na sebe, aby vám to bylo jasný. Přesně, jaký tým? Poslední z nebyl, no, to je fakt. To byla pointa. To byla pointa. Děkuju, Forne, fakt vole. Díky tobě budu klidně spát. Hej, urobil jsi mu děň. Urobil jsi děň. Hej, a proč vůbec nemluví postmortem? To nevím. Bude preč, postu není. No jako já vím, že není tady, ale... Já mám za to, že měl být aspoň na Skype. Ty není nic. Na Skypeu je, ale... Prostě zmizel, no. Povrchu zemského. Vypařil se. Stal se z něj pára. Stal se z něj pára. Smrštěl se. Ty už na nás posílají tyhle velký svině. Ale budeš tam muset trošku Markusáku polepšit věžičky. Co ti řekne? Jaký jsi rostomilej, že? Bych vyhrával. No. Markusáčku, budeš tam muset trošičku vylepšit věžičky. Ale matkářku. Iba maličku. Ale iba maličku. Prosím. Bohyně musí osvětit mou pouť. Já jsem šel na desiatky, může najít nějaké hladu. Jelene, říkal jsem ti něco? Já jsem ti psal, jak to vypěš. Ne, nepsal. Hoši, ale víš, že já to nedám. Ne, nepsal. To ani neskoušel.
Tak, ale já nemám arkám, chápeš to? No a co? Jsme? Vy to máte, že? Cože? Vy kreténi! Jako jo, jsme lůzři, vole, prošli jsme to jako první, ale tohle je vtipnější. Co vyhrajete? Oh shit! Markusáku! Chápeš to, že když jste vepředu, tak vy to máte tak, vy to máte dávat a já mám jenom posílat. Já nemám já vím no, že jasně, já to vím, že na to máš prachy, no ale... Protože když já jsem dostával ty peníze, co vy jste dostávali za kill. To je pravda no, já jsem tam měl mít třeba o 2000 věží víc. To každopádně se mějte a uvidíme se u dalšího Stronghold TD. Každopádně jsem vyhrál, čau tě. Drž hubu, vole, kysej, drž! Vyvolal porn. Hej, zeser.